Tak jo, vítejte. Kuba už taky natáčel. Ahoj. Táďa. A jsou tady 4 znaky, takže se ptáte proč. Proč? Hej, jestli Protože pošleš na tu Vojta, skupinu, tak to každý už pak uvidí. Vojta proč. odešel. A pak Že to tady to šel je spát. Gandalf, ten je můj. Nevím proč teďkom leze na Adolfa, který je Táďův. Tady to je Ferda, spí. Ten je Vojty a tady to je Karel. Papa před spaním. Co to sakra dělá Gandalf? On ho jenom asi objímá. Takže je možný, já zase roztahuju si oči moc a teď se laknu. Můj A se- Adolf je pryč. Ne, kámo, už Adolf zase- leze. Mm, Gandalf. Gandalf. Co když, ale chce přes něj, kámo. jo, co když se prostě přes něj přes? Tak ho necháme být. Jo, necháme to takhle, ať si s ním co udělá. Budeme chvíli natáčet, ať ještě zjistíme, co bude udělat. Tak dáme jiný pohled. Let později. Ne asi. Dáme jiný pohled. Tak. Ne, já jsem tě zatřesl. Amigos a Ferda stává. Třeba 4 amigos, chybí nám ještě 5, což je, což je nepřišel. Martina. Martin nepřišel, bohužel. Nechcete dát takhle sem tohle a do toho vodu? Já nevím, jakože Jako, musíte dát do země, ale ať si můžu když tak jsem čochtat. jo, jak, bude to jako bazén. Jo, já jsem vám spadl. Super. Tak podívá. Jo, ten můj asi leze přes Adolfa. Yes. Gandalf asi leze přes Adolfa, ano. Karel papa, ty žijou. Kuba něco tvoří, jaký bazén. Je to Tak ale tam jde odpočinek. po vodu. Dáma. Tak vezmu z toho víčka vodu. Když také ještě mám. Jsi tam napíchl, jo? Takhle. Ještě tam trošku přidáme. Jo, flaška, tady máš. Trošku tam nalej, dělám jim bazén. Když tak je v tom budem čvachtat, ať si budou trošku čistější. Už asi vše, no. Dobrý, To jim stačí. aby se popili. Gandalf. Tady máš. A vypadá to, že Adolf se převrátil. Co to dělá? Já nevím. Co to dělá Adolf? A teďka se Ferda jde k Karlovi. Čuchat se jdu. Ne, on tak k němu. Takhle, Ferda ucítil to jídlo, takže hned jde. Yes. Máme tady takovýhle bazének, takže snad... Kámo, Gandalf ten fakt úplně leze přes toho. Adolf. Přes Adolfa. Adolf je převrácený a myslí si, co se to za troceně děje s mým životem. A proč mám nějaký šnek leze. Tady umírá smíchy. Ano. Tě zabijete. On už leze dolů. Počkej, já jenom liftnu svého šneka. On padá. On to fakt sežral. On zbabal celý list, wow. No vzpomníme. Karel nějaký hladovej. What the f? Co? Jo, můj se převracuje. Můj dělá nějaký backflip. Počkej, na to Ne, front zpravuj, flip. jak funguje ta židle. Jo, židle. To natočíme potom asi. Ty vole. Protože to můžeme když tak poslat do skupiny naší školní. To třídní. Yes. Tak do kluku. Ale do těch skupin. Jakože, Do šneci prostě. no došneci i do... Karel nějak tady něco tvoří. Ferda tvoří něco nějaký tady způsob Vidíš, svojí. ono přelez prostě. No, Gandalf, oni se nepáří takhle asi, no. No, ono chce prostě přelézt. Jo. Oni si hrajou. Yes, to budeme... Já doufám, že půjde... Jsi debil. Hej, Doufám, že někdo si šneku zase půjde vykoupat. a já... Budeme to brát jako, že si hrají prostě. Jo, tak jo. Přes Ferdu. Jo, teďkom zase Gandalf utíká. Ano. Jo, Hej, nechceme zkusit dát do té vody? No k vodě. OK, Tak počkej, tak já tam dám já tam dám Gandalfa taky. takhle. Ahoj. Kam tu jak tyčka. A koukej, ale fakt máš pravdu, on je jako tyčinka. On se zmrazil, vole. Bro just froze. On je ve vodě, on už je ve vodě, on se jde tam do už vody. trochu čvachtá. Karel, hej, kámo, Ferda se otáčí, on se asi taky. Můj ne, můj Hej, chce Dominik, asi žrát. Dominik, chceš židli tam? A proč to náš, zkusíme to. Hej, můj chce zase jíst, Tak tak pozor. já ho nechám. Když chce jíst, tak ať jde jíst. Když chce jíst, tak ať jde jíst. No. Ano. Sedící židle. Kámo, Gandalf fakt do toho leze z té vody.
se jde můj vyčvachat. Nebo mi oni tu vodu vypijou. Ty hmatící tykadla něco tam šahají a přemýšlí, co to je za mokrý. Nějaký divný. Jak to víš, kámo? Kum, vidíš? Ferda Jsi se otáčí. smát, nebo co? Já jsem ten The Snack Whisperer. Takhle jim to dám, aby... Učička. Můj jde jíst, proč ne? A nebo se taky otáčí, kdo ví. Poháme se všichni otáčí k vodě. Tak když tak to můžeme dát. O, tak ten tvůj se koupe. Ten můj. Gandalf se koupe. Koukej, jak se už... Už... Neměli bychom tam dát trošku víc vody. Koukej, jak protahuje s těma tykadlama. Nebo ty máš. Ty máš? Já mám, že jo? Jo, tak počkej, dej mi do flašky, protože je tam, takže... No, dej On se nebojí mojí ruky, koukej, já tady před ním dělám work a on se nebojí. Takže oni už se nebojí, oni už jsou zvyklí. Hele, a to si jakože myslím si, že nějak před hodinou, kámo, oni se báli jak něco, nikdy se ani nehýbali. A teďkom prostě Karol to začala to. Kámo, Gandalf to úplně odchází. Nalej to tam. Vem to víčko. Víčko mi dej. Já to teď tam naliju jak nějaký buzerant. Karlík. A Gandalf. Kam lezeš, Gandalfe? Oni tu celou vodu vypili asi. Tak je odložíme prozatím. Karle, to je Karel, yes. Ty vole, on to Oni to fakt sežrali. Tu vodu. dáme se. Já dám Karel sem. Trošku to opravíme. Počkej, zandej trošku toto styk tady, tady to bude pomocný styk, to bude vždycky na tom. Takhle to tam zandej víc, aby ta voda stékala dolů. Okay. Hej, tohle bude stačit, no. Jo, to bude stačit havaděj, kámo, kámo. No, Když tak dáme jim napít ještě do víčka. OK, tak to bude velký bazén teďkom. Naleješ to tam nebo já? Táďo, dej to sem. Tady my se za chvíli vrátíme. OK, jsme zpátky, Gandalf je mokrý, nevím Kam já proč. jsem ho dal do vody a vorec už tam jde rovnou. Tak počkej, tak to chci zkusit taky, myslím. Třeba má rád vodu jako ty. On už pije, on jde vidět, že už pije, protože, koukej jo, ty partikle vody jdou k jeho puse. Co to? Třeba to víčko. Počkej, trošku... Zalez. Hej, tak co, když to víčko tam nedáme, ale... Kámo, nechce záležet, když na něj klepeš. Děl. Kámo, neříkej, že Karel toho tolik vypil, vole. Týpek, kámo. Kámo, to se jí vypil. Karel. Karel, jsi v pohodě, nějaký žíznivej, ne? No, já ti radši teďko dám. A zase třeba Ferda. No tak tohle dáme pryč, protože tohle může být ta voda, že? Jo, tak to prostě necháme jako vodu tady to. Tak tady víčko tam- si můžeš odnést, ale máš ho teď trošku to tam lepkavý. Nevadí. Gandalf je nějaký divný, odchází. Počkej trošku. Dělá mu je vlastně. Můj, tvůj prostě chilluje. On dělá něco. No jí, kámo, vypadá to, že... Dělá Hej, něco. nechceš toho tvýho dát k té vodě, aby se taky napil? Tak ho tam dej ho do vody rovnou. Hej, já zkusím Takhle k svýho vodě. tam dát. A máme tu asi, teďka on ještě, on je vylezlej. Ale můj, hej, on asi taky pije. Čekej, můžu něco zkusit, Galiko, dej mu. OK, Kuba jde něco zkoušet. Pan Jakub jde něco zkoušet. Pan Strupíno. No. Počkej, kolik je? 48. Já zkusím totiž, že Můj to pije. Taky. když si namočím prst a šáhnu na něj. A vadí mu to trošku. Ale nezalízá, protože... Můj se šel straight up vykoupat. Jo, pojmi ho, ať se trošku vykoupá. Jo, počkej. Jo, pojmi jejich to. Pojmi jejich Ale jenom ty. tady tím. Jejich, oh my god, on se šel fakt koupat. Koukej, on je na vodě. Kámo, tvůj... Poj svýho teďkom. Můj je mokrý už dost. Ne, on se otáčí zase, už nechce u vody být. Kámo, Počkej, osvěžíme. když furt lezete k mýmu, ty vole. Kámo, ten můj tě teďka leze. Do prdele. Přes zadek, kámo. Kam oni mají zadek. Ne, to je noha jenom, prostě. No, to je ta slanatá noha, yes. Yes, tak osvěžíme Ferdu. A teď se lekne a zbudí se, ne, on už je. Takže možná tady to bude video na kanálu, my nevíme. Ještě. Ano, Gandalf leze. Gandalf je Gandalf. Gandalf se zase utéct, jako ten. Pojďme teď jo, ty jsi mu namočil tykadla. Water. Nevadí, on se zpamatuje. Basér. Já nevím, co mu dělá. Něco osvěžený už. Buď relaxuje, nebo žere.
Tak já asi doplním trošku ještě to tam do bazénu. Tak to A je tvůj dobrý. žere, na tvůj se schovává. Trochu. Tak Tak počkej. počkej, já chci vidět, co mu dělá. Ale ty to bude tam klouzat jak něco. Vezmi svýho. A tam trošku doliju vody. Aspoň mají vosa. Počkej. Kam, Žere. jak na to koukám, tak oni potřebují strašně hodně vody. Oni to pijou za sekundu třeba. Ne, Táďo, když už to takhle dáš, tak to dávej takhle do rohu. Yes. Počkej. Tak. A ten Ferda už se otáčí, už se taky někam se... Už cítí vodu, podle mě. No zase Gandalf utíká. Ferda tady. Karel, Gandalf. Ještě tady v ruce. Karel a pán. Já Gandalf. zkusím dát do vody, uvidíme, Koukej, co. Karel Do a vody. Gandalf. O! On je ve vodě. Já mu Má dá, ne, já spadnout. mu dám len tykadla do vody. Karel a Gandalf jsou jakože nejvíc odvážný, bych řekl. Oh no, Sorry. oh no. To je jedno. Hele. Gandalf utíká. Hele, jakože na začátek Gandalf byl nejméně odvážný, Yes. že prostě se vždycky bál a teďka mu zase úplně dělá, co chce. Takový goober. Karel je Karel prostě. Hej, můj jde do vody. Karel je taky Karel, no. Můj jde k vodě. Ne, on Půjde se, k on se vodě. otáčí. Ne, on jde k vodě. Tuj. Můj zase leze po stěně zase. Kam jdeš, Gandalfe? Kam má ten Vojty tam v rohu. Ten se tady plazí na straně. Ten se tady plazí po stěnách. Wallriding, borec má. Myslíš, že ho odláká voda, když trošku ho posprejuju? No, ono to bude strašně silný, tak prout. Yep. Ne. Ale neodlákalo ho to. Ne, on ještě pokračuje v tom. A teď mu to bude klouzat. Jo, můj. Promiň, Gandalf, ale nechtěl jsem to udělat. Tádi pije. Ty debil. Tak počkej, můžu udělat takhle. Kolik je? Ten Tarášův pije. To máš 20% prsadina. Já vím. To dáš v pě. To je dobré. Gandalf utíká, nevíme kam, nikdo neví nikdy. On taky utíká. Ferda jde proto taky, už poprvé za svůj život. Karel jedinej neutíkal, Mě zajímá, jinak každý kolik už Karel je utíkal. hodnej. Mě zajímá, jak Martin pojmenuje svýho. Pojďme nějak, nevím. On ho pojme I eat kids, bez tak. Protože on to má rád. Vidíš, můj obchází tu vodu, on nechce. A tvůj pije vodu, vidíš, jak se rozplácel? Yes. Každý si dá po svým. Karel jde Když za chce tenhle Ferdou. taky utéct. On chce taky utéct. Že by všichni utíkali už. Kromě mojího. Jako můj, jako Tak tvůj první, pije, tak oni se všichni napili krom Ferdy. Asi tak, už. ale jako můj první ze všech z vás utíkal. Jo, tak on byl horolezec, my jsme mu říkali. A počkej, teď jenom musíme určit, jaké je největší, jaké je nejmenší. Ale takže A Táďův je největší po mě a Karlu. Asi i Karel a Adolf je největší. ne, Karel vypadá, že je největší, protože Karel Jo, má tak větší a potom Adolf a pak je Gandalf a Ferda, ten je nejmenší. Takže Karel, Adolf, Gandalf a Ferda. Můžu ho dát dolů? Počkej, necháme ještě trošku fakci. Akce! Šneci fakci! Můj se otáčí. Počkej. Ještě ne. Jo, otáčí se, vole. Šneci fakci. Gandalf za chvíli uteče. Počkej, dej tam. Tykadle. Dej tam tu, Vodu. my jsme to zavřeli, takže chceme vidět, co udělá Gandalf. Mezi nimi asi počkáme, takže se vrátíme, když bude nějaký progres. Informace od Aerospace Oni utíkají, Areny. Všichni Tady ta Aerospace Arena. Arena na páření a jak vidíme, máme tady dva manžel a manželku, protože lezou spolu. Jak vidíme. Jak tady bylo o hodně víc, ale nějaký utekli nahoru, nějaký dolů, nějaký jsou tam jakože dej vidět, jo. Takže máme to. Gandalf má tlustou nohu silnou. Ferda leze taky. Poprvé Ferda to už to nic. Můj chce Nemá asi, je. tak počkej. Tvůj ještě pije. Nepije. Gandalf je tohle. Nepije. Tak počkej, on se chce Teď otáčet. to je Adolf, Karlík a Ferda. Já Adolfa jsem zkusil. Jo, Kámo, takže koukej, kolik tam je té vody, tam je... yes, on to trošku tam vypil, ten Adolf. Tak asi tady to je konec šnečích zpráv z města Šnekov. Každý den, kámo, co budeš dělat. Šnekov. Jo, budeme se snažit to udělat každý den, jestli budeme mít čas. Až na víkendy. Píči, drá. A na víkendy, no, asi nebudeme mít moc času, takže Můžeš mi vodu. asi nazdárek lidi, no.